Než se dostaneme k hlavnímu tématu dnešního videa, rád bych s vámi krátce probral jedno téma. Mezi fanoušky anime jsem si v poslední době začal všímat toho, že se k animačním studiím chovají, jako kdyby to byly osobnosti. Připisují jim různé vlastnosti, jakože Madhouse nikdy nedělá druhé série, Bones má ve všem úžasnou animaci a to i na druhou stranu fláká, kde může. A myslím, že neexistuje lepší důkaz toho, jak moc se takové předpoklady mýlí, jako to, že jsem vám právě ukázal klipy úděsné animace od Bonesu a vynikající práce od Toei. Nemluvě o počtu druhých sérií, které Madhouse vytvořil nebo plánuje. Na každém projektu tyž samozřejmě pracují jiní lidé, a tak se až na výjimky nedá o produktech určitého studia říct cokoliv, co by platilo na všechny jeho projekty. Na druhou stranu, podívejme se na skvělou bojovou scénu z Boruta, kterou Toren v posledním videu vychvaloval. Když si otevřu stránku tohle animátora na Sakugaboru, najednou vidím, že pracoval i na Kimi no Na wa. A hele, dělal i scénu z 18. openingu, i boj mezi Kakashim a Obitem, a na Madarově hromadné scéně. Jakže se jmenuje ten animátor? Naoki Kobayashi? Co když si ho vygooglím? Podívejte, má Twitter. A koukejte na ten roztomilý sketch, který udělal k příležitosti své práci na Sakuřině scéně. A najednou si tvořím vztah ke skutečnému člověku, a ne k nějaké společnosti jménem Studio Pierrot, která se pořád mění, a tak se mění i kvalita jejího produktu. Samozřejmě nepočítám s tím, že si budete pamatovat jména animátorů všech svých oblíbených scén, ale byl bych rád, kdyby se tvůrci přestali vnímat jako továrny na anime. Ve výsledku totiž jde o práci lidí, a myslím si, že nic toho člověka nenaučí líp, než vidět vnitřní chod animačního studia na vlastní oči. A existuje snad pro anime fanouška lepší způsob, než to udělat skrze anime? Pokud tedy omluvíte dnešní přehnaně dlouhý úvod, rád bych mluvil o tom, proč vidět Shirobako. Shirobako je 24-dílná série, která se zaměřuje na průběh práce pěti bývalých členek animačního klubu na střední. Každá z nich se pustila do jiného oboru, od vedení produkce tvoření anime, přes dabování, až po samotné animování. Při své práci se potýkají vlastně s každodenními problémy dospělých ve své pozici. Podřízený neudělal svoji zakázku, tak to musím udělat místo něj. Nedokážu uspokojivě naanimovat chůzi kočky, co s tím? Režisér mi dává jenom role na pozadí. Jak mám vyniknout? I dvě příběhové ságy jsou založené na problémech s anime produkcí, na kterých se tvůrci podíleli v minulosti. Byť je to prokládáno povedenými komediálními kousky, Shirobako vás do jejich problémů ze začátku hodí bez pořádného vysvětlení, čeho se vlastně týkají. I když je to lepší ve druhé polovině, kdy hlavní hrdinka dostane povýšení a společně s ní se učíme, jaké nové povinnosti musí zastat, pokud jste se nikdy o tvorbu animace nezajímali, prvních 12 dílů se budete cítit jako prvňáček na vysoké škole. Naštěstí má Shirobako víc než dost emotivních momentů, ve kterých je jasně cítit nadšení, se kterým postavy tvoří svoji práci. Upřímně předané nadšení umí být nakažlivé, ať už se týká čehokoliv. Příkladem za všechny je skutečný producent Shirobako, který chtěl po dokončení tohoto anime úplně přestat pracovat na anime. V 19. díle ale hlavní hrdinka seriálu navštíví staré animační studio svého nadřízeného a vzpomene si, co v ní vyvolalo chuť pracovat na anime. Když to onen producent viděl, dokázal se s jejím pocitem ztotožnit natolik, že se rozhodl pokračovat. A potom dělá na Flip Flappers. Shirobako je série o lidech, které navzdory těžkým podmínkám a neustálým potížím, žene dopředu hlavní zapálení pro jejich práci. A až si budete po dokoukání Shirobako příště stěžovat na to, že existují něco jako vzpomínkové díly nebo špatná animace v důležitý moment, vzpomenete si, jak urputně se podobné situaci hrdinové Shirobako snažili předejít. Byť je to série místy až příliš profesionální a jindy zase nerealistická, žádné anime vás nenaučí lépe, co tvorba anime obnáší, tak dobře jako Shirobako. Kdybyste chtěli anime o tom, jak
se dělá hentai, jmenuje se Koede Oshikoto a Eroge Echimoge Memo Kajatsu Sanmai. Ale nikomu neříkejte, že od koho to ví.